názory na to, jak to udělám, se vnitřně velice lišily. Měl jsem nejdřív představu takového moderního filmu vlastně ve stylu 7, ale od toho jsem hrozně moc odbočil a vlastně ve chvíli, kdy i přišel Adam Šikora, kameraman do projektu, tak když jsme spolu seděli, tak jsem změnil celkově tu strategii a vlastně to dělám jakoby film, který bude vypadat jako film z 50. let, nejenom, že se odehrává v té době, ale i tou vizualitou se vlastně přibližuje 50. letům. A ta epoka měla chyba značně čekavší styl, značně čekavší design než obecná epoka, takže to švětně dělá na fotografii tež v filmě. Scenografia, samohady, kostiumy, švětné kostiumy, muszę to podkreślić, naprawdę wielką pracę pani, która robiła kostiumy, także to... Myślę, że to jest bardzo fotogeniczny czas w ogóle. Zresztą wystarczy spojrzeć na filmy z lat 50. Na filmy Hitchcocka czy innych mistrzów tego okresu. Zresztą trochę jakby mówiliśmy o tym z Davidem, że no to kino noir jest jakby takim pewnym dla nas wizualnym, taką wizualną inspiracją. Także trochę przed realizacją tego filmu naoglądałem się takich filmów, żeby trochę bardziej wejść w klimat tego czasu, tej epoki, sposobu narracji wizualnej. Mnie się velice líbí kamera pana Sikory. Myslím, že ta spolupráce byla jako bezvadná, takže to si myslím, že je taky velice podstatný, že ten film by měl mít jako silnou atmosféru a pevně věřím, že ji mít bude. Tak co je? Zase svíčky jsou, druhý kapitáne. Pravděpodobně, když divák uvidí tenhle film, tak si řekne, jaká tam vlastně nic není. A to je vlastně záměrem toho tý celkový postprodukce, že my se snažíme navodit tu iluzi, tu atmosféru 50. let. Máme tam vlastně Václavák jako z 50. let. A máme tam ulice prostě předělaný a to všechno je udělané tak, aby to nebylo poznat. Takže proto možná někdo pak řekne, tam žádná postprodukce není, ale je tam.